no, jako podle mě jde o to, že ten tón není dostupný dřív než v tom lednu, že jo? Mm -hmm. te teoreticky a za mě, kdybych si já měl vybrat utočníka v létě, tak bych určitě chtěl Tounyho víc než jako Vlahoviče. Mm -hmm, a tak dále. To je taky ten největší point, který nechápem, že někdy si ochotný to predimenzovat tu zálohu, někdy si ochotný utratit poměrně velké peníze za, povím to, neznámého vůdzovka hráče nebo neskuseného mm -hmm. a na ten post, když to tlačí, tam to nedáš. Ale aktuálně tam prostě no. ty góly dává v tom eventu. Se. Jo, ale jakože není to nikdo komise. je dá každý, <laughs> I Holy <Hollywood. laughs> <laughs> Víš, jakože není to někdo ne, ale tak byl jako přesvědčený, že ty góly bude určitě dávat. No, a je to takový. Okay, že... ta... Mně hmm, je to moja myšlenka, ale protiargument. Ano. Proč za Palmera 40, ano, a za Vlahovičaně? Ahoj, vítáme vás u nového podcastu. O, dneska speciálně jedeme Chelsea, takže zdravíme Luba, ahoj. Ciao. A klasický úder na dvojice Velká Práža, akorát velmi neklasicky jsme všichni bez kamery, protože uh, Vilko ukradl telefon a nestihl ještě vyměnit simku. A já jsem nestihl nabít baterku, takže nikdo z nás nemá kameru, takže dneska to bude čistě audio. Takže pro vás, co to posloucháte audio, tak jste rádi, pro vás, co posloucháte s kamerou, tak jste méně rádi, ale příště budeme už se s kamerou. Takže Vilko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat. O Chelsea? Nečekanie. To je, to je dobrá Dobrý, úvod. Uh, pozrieme sa nejako na vstup, vstup do sezóny, to bude velmi optimistické. Pozrieme sa samozrejme na nějaký prestupák, to bude nějaká YouTube časť, už možno nejaké vyhliadky, no a potom sa pozrieme aj na to, čo sa urobilo, neurobilo v čelzi, čo sa mohlo urobiť. Pozrieme sa typicky na útočníka, na počety, na taká hodinka na YouTube, hodinka na na hero hero by som povedal. Možno mm. viac na hero. Mm -hmm. Takže asi tak. Zároveň, yes. zároveň dneska pre vás už, ak to počúvate na YouTube, tak neskôr, ale budeme aj streamovať vlastne zápas Chelsea Bayern. Takže streamujeme Ligu majstrov plus dva podcasty týždenne. Yes, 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 yes. Tak jo, tak čím začnem? Začneme jednoduchou otázkou. Kto mal podle vás horší vstup do sezóny? Chelsea alebo United? Bez na body. Hmm. Daz, jako z mýho pohledu United, protože uh, United, zápas United sleduje jako každý zápas. Čozí jsem už všechny zápasy neviděl. Mm -hmm. uh, a přišlo mi minimálně, že co jsem viděl zápas s Liverpoolem, tak Čozí sice nevyhrála, ale byla lepší. Mm -hmm, to určitě. A, a ještě minimálně v jednom zápase byl podobný průběh. Takže minimálně herně mi na tom přijde čozí líp. Zatímco United vyhráli zápasy, kde byly horší. Mm -hmm. a, takže takže asi, asi, asi za mě jako spíš Chelsea, pokud se bavíme o nějaký He. nějaký herní, herní, pohodě nebo o nějakém konceptu nebo něčím takovým. Je samozřejmě o si to, učil to ani zdaleka není ideální, ale podle mě jsou na tom líp než United. Povedať herná pohoda při skore 5-5 a 5 bodoch, tak máme 3 peťky. Nevím, či je to ideálné, ale herná pohoda. To nevím. <laughs> OK. <laughs> Lubo, Chelsea alebo United? Hmm. kdo měl horší, ne? Byla otázka. To má lepší. Ne, kdo měl lepší, ne? Lepší? Hmm. Uh... No tak, já, mysl, no nevím, já myslím, že asi Chelsea z toho důvodu, že od United uh, všichni čekali trošku víc než to, co se děje teď, plus takové ty interní boje a války. Takže z toho důvodu, že před sezónou by podle mě víc lidí řeklo, že Chelsea bude vypadat uh, nebo bude tam, kde bude, kdežto United měli vlastně další přestupák, ten Haga. Na vyladění kádru pro něj a určitě chtěli hrát minimálně, ne, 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 nevím, jestli můžu říct o titul, ale jakože se automaticky počítalo s tím, že budou prostě nahořeno. Mm -hmm. A tak jako plynulo, můžeme už přejít od depresie Manchester United k depresii Chelsea. Tak, nebo, a když jsme to nějak zhrnuli, tak 5 zápasů, 5 bodů, jako jsem vrával skore, 5, 5. Co uh, týká League, tak máme tu zápasy s Liverpoolom, to byla remíska, prehra s West potom výhra na Lutone, velké víťazstvo, výhra na je takéž velké vítězstvo, prehra s Nottinghamom a remíza s Bormusom. Tak pojď spúšť klasický monolog, ako zatiaľ hodnotíš tuto sezónu, viem, je to iba 5 zápasov, stále je to čerstvé, že sa to ešte môže rôzne vyvíjať, ale nějaké prvé závery už určitě môžeme a aj chceme urobiť. Tak ako to zatiaľ hodnotíš hmm. a možno s akými očakávaniami si vstupoval? v čekávání vlastně nevím, ale nebo asi byly lepší než teď, vzhledem k tomu, že jsme měli opravdu příjemný los. Každopádně lidi, co sledují Chelsea, tak vědí, že s takovými zápasami mají prostě dlouhodobě problémy. Každopádně všechno to, s čím měla Chelsea problémy, jsme možná mohli čekat, že třeba zmizelo, protože vlastně tam nezůstalo skoro nic tak, jak bylo. Před ještě několika měsíci nebo lety. Vstup do sezóny za mě nejdřív určitě pozit, jako pozitivita spokojenost i přes prostě špatné výsledky. Tak si myslím, že v těch zápasech jsme byli lepší, a i když se na to nehraje, tak prostě si myslím, že bychom si těch víc bodů zasloužili. Bohužel i ta herní pohoda a. Řeknu forma s tím, že prostě zase začaly mizet hráči ze základní sestavy kvůli zranění. E, šla pryč, ne úplně tak, že by Chelsea jako taková nic nehrála, ale prostě se to vrátilo úplně. E. Kdybych to řekl jednoduše, tak kdyby jsme nikdo nevěděli, kdo sedí na labičce Chelsea, tak by se stěží dalo vlastně říct, jestli to trénuje Lampard nebo Tuchel, Potr a nebo Početino, protože ta hra prostě poslední ty dva ligové zápasy vlastně je klasický vysoký držení míče bez nějakých uh, vyšších šancí, i přesto, že to XG tam je vysoký. Já jsem si to nedávno sám počítal z nějakých a uh, 12,5 XG zhruba za poslední pět zápasů, čil si dala pět gólů. A uh, to je prostě asi výsledek toho, proč těch bodů je tolik, uh, nebo tolik, spíš tak málo. Um, vlastně ani nevím, co k tomu víc říct, protože jsem to trošku uh, vzdal. Já jsem určitě nečekal, že budeme válcovat soupeře, uh, minimálně ty těžké zápasy, protože ty kluci jsou samozřejmě neskušený. Nas na druhou stranu Brighton má taky, by se dalo říct, mladý neskušený tým a hraje úplně něco jiného, ale... Uh, zkrátka prostě ten problém, který se kolem uh, toho klubu motá pořád dokola a to neproměňování šancí i přes v podstatě dominanci a uh, asi můžu říct, že jsme většinu zápasů měli ve svých rukou, když to tak řeknu a rozhodli individuální chyby buď uh, obranný řady, anebo stejný individuální chyby prostě hráčů, který nedokázali přetavit šance v gól. Uh, ta frustrace samozřejmě narůstá tím, že to ani není, že nedáme třeba pětkrát uh, sami na bránu, ale že prostě se běží čtyři na dva a ty hráči vymýšlejí nesmysly. Uh, rychle vypíchnu, Chilwell na penaltě proti Lutonu nahrává pod sebe na Sterlinga, Palmer, který bych dal ruku do vohně, v City by střílel, tak teď uh, proti Bormusu na Vápně nahrává někam pod sebe. A takový situace pořád dokola. Uh, takže prostě ta sezona se, sezona se motá kolem toho, že se neproměňují šance. A samozřejmě s tím, s tím obrovskými investicemi a s tím týmem, který teď nastoupil proti Bormusu, tak si ten klub zaslouží být terčem posměchu. A bohužel nikoho, kdo to nesleduje dlouho, dlouho nezajímá předvedená hra, nebo jak moc ten klub měl šanci vyhrát a nevyhrát, prostě se počítají body, střelený góly a tak. A jak už si říkal, tak tam jsou všude svítějí pětky, což po pěti kolech a příznivém losu je samozřejmě málo. Uh -huh. uh, Luky? Ako řekl, ty hodnotíš vstup uh, Chelsea do sezóny? Už si trošku povedal v tom úvodě, že možno lepší jako United, co se týká toho prejavu, na druhé straně ten los byl asi priaznivejší v, v, v případě Chelsea, tak čo ty aktuálna Chelsea a možno s akými očakávaniami, alebo čo si možno očekával a tě prekvapilo, čo je jiné v Chelsea, jako ako si očekával v této sezóně, zatím ne. samozřejmě. Jako takhle, já bych asi ještě zmínil to, že jsou tam velký problémy se zraníma a prostě... K tomu se dostaneme, to je určitě velká Ale, ale velká jenom, věc. jako jsem to chtěl zmínit, že je to podle mě hodně důležitý, zvlášť té ofenzívě, kde sice je spoustu hráčů, ale málo který, na který se můžeš spolehnout. A právě třeba Enkunku, který je dlouhodobě zraněný, tak uh, měl být podle mě tím lídrem celé ofenzívy. Abych to přirovnal, jako kdyby. Na druhou stranu někdo pově, že investovali jednu miliardu a prostě, že na to Ne, ne, určitě, určitě. Je určitě ale, ale to je jenom jako můj, můj, můj pohled k tomu. Jinak herně jsem Chelsea viděl, myslím, že třikrát letos a herně mě to nepřišlo, nepřišlo jako špatný. Jo. Primárně jako by ten zápas s Liverpoolem za mě byla Chelsea fakt lepší a zasloužili se vyhrát. Ale prostě jim prostě chybí takhle kvalita v zakončení, to je jako úplný, úplný základ a zároveň ani nemožná, nebo kvalita taky, ale zároveň i já z Chelsea prostě ani nemám pocit, že tam někdo dá gola. Mě to fakt připomíná uh, hodně jako Manchester, jako United. Že tam prostě čeká, že dá gola Rashford, maximálně Bruno. A, tak to máte a teďka, význam, víc než my. <laughs> no, no. A... Ale to nedají gol každý zápas. No, ale gola každý to to zápas. No, a v Chelsea prakticky jako tam nemůžu nikoho jako vypíchnout. Hmm. S tím, to že topovací. bych vypíchnul Enkunku, a, ale s tím, že uh, se to víc, do, nebo mají to víc rozdělený mezi i ostatní hráče, že u nás fakt nedá nikdo jiný gól. Že to už je jako úplně jako svátek, když někdo jiný tady, kromě těchhle dvou, náhodou dá góla. A to Bruno ještě spíš jako nahrává nebo dává góly z penalty. Takže takže spíš ani bych neřekl, že je to nějaké jako extra překvapení, že Chelsea se vtrápí v ofenzíve, protože prostě jasně přivedli Jacksona, ale je to jeden útočník, který podobně jako v United Hoyland prostě nebyl, neměl nějak extra gólovou sezónu vlastně nikdy ve své kariéře zatím, ale má velký potenciál, je to podle mě fakt hodně podobný jako Hoyland. akorát z toho... Na druhou stranu Hojlund nemá nějaký, jakože nedal strašně veľa gólov, ale Viděl jsem takovou statistiku, že s těmi devětimi gólmi v sérii A by byl, myslím, v troch sezónách nejlepší střelec Chelsea. No jasně, ale tak to asi Jackson, že jo. Co rozputává takovou značnou otázku, že investuješ miliardu mm -hmm. a stále se bavíš o tom, že nemáš útočníka, ale k tomu se ještě dostaneme. No Možná zkus prejsť na ty očekávání, že vlastně, prostě, když na to pohlede člověk nějaký, možná hmm. laický, alebo skrz investované peniaze, vidíš miliardu, vidíš nového manažera, prostě všechno nové. Uh, vzpomínali jsme často v našich podcastů, že no, nehrá se Evropa, keď sa nehrá Evropa, tak Chelsea má vždycky dobrý výsledek. Za tak nevizerá. To jo, to ale abych jenom... vlastně, s čím podle těba v sezóna? Čím stupali. do jako sezóny? Jako podle mě Evropa zatím měla přesně jako nulový vliv, protože se za žádný zápasy v Evropě ještě nehrály, respektive dneska se hrajou. Uh, dneska, dneska se, se hrajou jako první. Uh, respektive včera, mám No, jasná, ale už teraz je to už už teraz by to možno za jiné okolnosti bylo 12 bodů, 13, je to teď? Mm -hmm. A strácaš nějakých 10 bodov na prvém už. No jasně, ne. A to nevěřím, že Chelsea mala jít na to, jo, ta chyba je prostě chápu, chápu. už od úvodu velká. Ale já ja si myslím, že na to je hrozně brzo vzhledem k tomu, kolik přišlo prostě do Chelsea hráčů. Že když to prostě porovnám s United, už mají za sebou rok, United by měly být mnohonásobně, mnohonásobně dál než Chelsea, která nakoupila snad 25 hráčů v létě a v zimě dohromady že prostě oni koupili úplně mm -hmm. celý nový kádr, jsou tam, mají extrémně mladý kádr, to je taky velký rozdíl oproti United, kde prostě tam spoustu... Může to být výhovorka, že máš mladý kádr? Může a za... Lebo ty robíš tu volbu, ty robíš tu volbu, ty si těch hráčů mm -hmm. nakoupil, tak či to může být vlastně výhovorka, že máš Může mladý to být vyhovorka výhovorka a zároveň je to fakt, ty hráči prostě reálně mladý jsou. Jsou mladí, ale No jasně, ale otázka je jim, taky, jaký je hraž. jejich rozhodnutí. Za mě cíl Chelsea není skončit letos druhý, příští rok třetí a potom čtvrtý a potom, aby se jim to rozpadlo. Takže mm -hmm. za mě je rozumný, když momentálně evidentně nemají tým na titul, je to naprosto jasný, tak za mě je i rozumný jít cestou těch mladších hráčů. Prakticky to je i to, co udělal Arsenal před dvouma, třema rokama. Samozřejmě jako... úplně s jiným rozpočtem, ale, ale taky vlastně investuješ do, do, těch hráčů s tím, že očekáváš, že ten tým, který je teďka pohromadě, tak bude pohromadě i za pět let jako ve stejném složení, kromě té Aga No tam ještě, že do toho skočím, <laughs> vlastně ty uh, technický ředitelové nebo sportovní ředitelové, a teď tam prostě ten Stuart s Lim, tak vlastně měli nějaký uh, rozhovory a vyznělo to tak, že prostě ty hráči, co tam jsou teď, tak samozřejmě budou sledovaný a že v lednu se zase probere vlastně celý tým a řekne se, kde je potřeba doplnit kádr, kde je potřeba udělat změna a že se budou jako řešit další. Vyznělo to tak, jako že se prostě bude ještě zase nakupovat a upřímně už pak v tomu se jako asi dostaneme podle toho, co říkal Vilko, ale že to vypadá, že ten tým se bude pořád nějakým způsobem jako kdyby vyvíjet k tomu úplně, aby byl schopný ne jednu sezónu, ale víc sezon hrát na hrotu, teda na hrotu, nahoře v tabulce, ale já už potom nevím, co, co se jako by má v plánu dělat s těma hráčema, když teď přišli noví a už v lednu vlastně jsem tak pochopil z toho rozhovoru, že se bude analyzovat, jestli to je v pohodě, jestli ne, kdo by měl přijít a tak dále. Jo. Takže Uh, nevím, co s těma hráči, co tam jsou teď, si je v plánu, protože jsou omezený hostování samozřejmě, oni nemají nějaký extra vysoký platy, ale asi nechceš jakého prostě s Jacksonem odstavit, když za ně utratíš 70 mega, jo, o Modrikovi a tak se nebavím, takže je to takový zajímavý, že vlastně ty ambice jsou rozprostřený na strašně dlouhou dobu a i ty sportovní uh, ředitele vlastně úplně veřejně řeknou, že uh, se podívají na ten tým zase v lednu a budou zase podle toho, podle toho se bude přistupovat k tomu přestupnímu období. Takže já vlastně vůbec nevím, jestli nás čeká další nesmysl, nebo přijde hráč další za 100 milionů, nějaký hotovej ne typu Kajsadu, ale prostě nějaký bláznivý přestup a tak dále. Jo. Takže Já si myslím, ale... že to ani není finančně možné tohle dělat dlouhodobě. Takže jako maximálně nevím. to může trvat ještě třeba příští léto, ale díl už to není finančně možný přes No, tak hlavně... To, to jakoby, prostě není možný. Tam byste hráči... všechno. No já, já právě neříkám, že to je možný, že jako za mě ten tým měl být prostě, nebo už teď by měl být uh, postavený uh, nějakému ideálu, který by třeba měl měl. Pík. po miliardě by se to očekávalo. kamo miliarda je, do, 100 300 milionů vole hráčů, který není ani 20, že jo? Takže to je prostě za číslo kamo ze Sky Sports, ale do toho se prostě za dalších... A může to být jakože argument, že se investuje miliarda, já vím, že ale ten ne, je, tak prostě, tady, to je prostě... Ale fakt, je fakt ale to, že ten je klub to prostě utratil miliardu, argument? ale ten a tým nemá hodnotu miliardu. Jsou to kluci, kteří jsou prostě... To, to mi jasné. Tak prostě se furt všude říká by uh, miliarda, jakože já to chápu, já sám jsem byl nasraný, že prostě utratíš miliardu a máš na, na lavičce dva golmany teď o víkendu a máš tam prostě hráče, který nemají ani papíry na auto, ale... Prostě jakoby těch hráčů přišlo tolik, že to není jako, že napumpuješ miliardu do hotového city, nebo skoro hotového arzenálu, ale že prostě se fakt vyměnilo 20 hráčů ven, 25 hráčů dovnitř, že jako na jednu stranu je to strašné číslo a určitě ten tým, naprosto to chápu, že lidi to vytáhou a dívejí se tomu, že ten tým vypadá takhle, ale na druhou stranu. Prostě vlastně přišlo nových 22 uh, hráčů, takže uh, mm -hmm. není to tak, že by prostě. Um, já teď nevím, jak to úplně říct, že by prostě se nakoupili hráči a hned by měli být tituly, ale spíš vlastně na tu dlouhodobý plán uh, by to nějakým způsobem mohlo fungovat. Samozřejmě, ale takhle za jeden rok na utracení peníze, to je jako šílený. To nemůžu jako v ne, ne, nechci popírat. A říkám, viděl jsem sestavu a lavičku proti Bormusu a řík, sám jsem vám to psal do skupiny, že mi to přijde směšný, že se utratí takový prachy a na lavičce jsou kluci, kteří hrajou prostě ze Unióru. Mm -hmm. To jsou právě ty zranění, jo. ale hele, k tomu se asi dostaneme, ale já už prostě se jakoby odmítám vymlouvat na ty, na ty zranění, protože je to od covidu, kdy jsme měli 14 seniorských hráčů, tak teď máme pro změnu 14 seniorských hráčů uh, mimo nebo 12 a ten klub, řekneš Chelsea, není to 22 hráčů a týmu plus 10 nejúžších členů týmu, je to prostě celý klub, takže ten klub by se měl probrat a začít něco dělat s tím, proč má furt zraněný hráče, proč se jim furt vracejí ty stejné zranění, to je furt koleno, to je furt hamstring, možná by se nad tím měli zamyslet i třeba sportovní ředitelé, proč se koupí Fofana, který byl rozebraný na koleno, na kotník, výsledek je tady. Jo? Proč se koupí Madueke, který prostě přijel z reper rozbitej, musel si odpočinout. PSV ani jednou nehrál celou sezonu uh, a tak dále. Jo? Takže za mě už prostě zranění výmluva nejsou. Je to smůla, leží ti několik set milionů na Maroce, leží ti tam nejlepší hráči, ale ten klub prostě musí dělat všechno pro to, aby ty nejlepší hráče měl k dispozici. Takže jako já už prostě se nevymlouvám na to, že tam ty hráče nemáme. Tak já len dodám, že vlastně ta lavička proti Bormu vyzerala následovně Bergström, Petrovič, Madsen, Chilwell, Gilchrist, Palmer, Washington, Matos a Stuter. To byla vlastně lavička Chelsea. Sami asi uznáte, že veľa mien ani, ani možno nepoznáte. Možná ani Chelsea <hým> nepoznali, protože niektorí z těch hráči ani možno nedostali v príprave šancu. Aspoň ja jsem teda o Gilchristovi nikdy nepočul, ale možno ten je to moja nejaká nevedomosť, ale to je mladý stoper, no. Z akademie. Mm, dobré. Uh, takže Luky, mám vlastně Chelsea ještě nějakou takovou, že dobu hájenia podle teba, alebo je prostě ten, ten posmech uh, a ta možná i kritika nějaká už na místě, protože povedali jsme, že VEK a tak dále a tak dále, ale když jsou to prostě ich rozhodnutia. Mm -hmm. Tak je, je to vlastně, ještě má Chelsea nějakou vůbec dobu hájenia? protože veľa hráčů je tam už půl roka vlastně, mm -hmm. od januára. Vím, že přišel nový manažer, mm. přišlo veľa hráčů teraz v letě, ale predsa len, jako, je to obhájitelné ještě nějako? Je to obhájitelné jakože takhle, ono trošku se, uh, byl tam rozpor v tom, co jsem říkal já, co říkal jakoby Lubo, nebo spíš jaká byla moje myšlenka, nebo jak já vidím to, jakým způsobem se ta staví a já to vidím asi takhle. Pokud ten tým staví jako dlouhodobě na to, že chtějí být tady dominantní prostě 10 let a postupně jakoby to doplňovat, tak teďka udělali dobrý rozhodnutí s tím, že i kdyby to mělo teďka trvat, samozřejmě trvat neznamená, že skončí 12, je to, že prostě budou minimálně v top 6. Jako. Ale a, dlouhodobě jako půjdou nahoru, tak OK. A samozřejmě ale tady potom druhá varianta, pokud v lednu se zase stane další nával a nákup nesmyslných, jako ne nesmyslných hráčů, ale prostě dalšího velkého počtu hráčů, tak to už je zase jako fail a už v tom takovou strategii nevidím. Takže ono teďka z toho hrozně těžko hodnotí, protože v momentě, kdy vsadili na mládí a řekli si, pojďme tenhle tým tři roky společně budovat a za tři roky budem, budeme mít tým, který bude, bude, mít, bude jim všem 24, 25, 20 s výjimkou dvou, tří kluků, prostě Reese s Chilvelem a no a to je asi tak jakoby skoro všechno. A a potom ten tým může, může být jakoby vlastně v ideálním věku sehranej a zároveň top hráči, top talenti. To je jedna, jedna verze. Jenomže od Další verze je, co uděláš s těma spoustu hráčima, kterýma si koupil, protože mají snad 15 středních záložníků a přijdeme, že každý stál aspoň 20 míčů. Je tam prostě na a stále vieme, že, stále vieme, že máme tu už jednak z Chelsea potvrdené, máme to potvrdené aj z iných mm -hmm. týmů, že ty prostě v žiadnom prestupáku asi sme ešte vo sveke nevideli, aby se ti chytilo, chytili všetci no, hráči. Jasne. Tak vlastne, koľko si 25 hráčov sa reálne môže chytiť? Chytiť tak, že budú aspoň nejakou súčasťou Chelsea, či už yeah. squad playery, alebo hráči a týmu, a my musíme tam ešte dokonce nájsť nějakých aj lídrov týmu. Hej, to nemôžu byť všetci squad playery, nemôžu byť všetci kvalitní, ale tam musí byť aj nejaká Pojďme to hvězda, alebo no, jasně, no, tak jako ten... Kolko z těch hráčů se vlastně dokáže chytit? No. Matematicky, statisticky. Těžko říct, jako to je prostě totálně random no. teďka, teďka jako tady typovat, kolik z těch hráčů se chytí, že jo. Ale no, jasný, všich, všichni se nechytí nikdy. To v historie, žádného týmu se nikdy nechytili. Všichni přestup, všechny přestupy, to je jasný. Ale je, za mě je velká otázka, jakým stylem na to jako kouká, jestli je to tak, že hele, pojďme, pojďme, to budovat, dáváme tady jakoby tým, který si cestují ranec peněz jako svině, ale za mě jinak než koncepční prací nemůžeš porazit si ty. A ty evidentně, jakoby, jak chceš porazit momentálně o Guardiolu s tím, jaký má tým a s tím, jaký on je manažer a jakou má podporu od vedení klubu. To je jako, jasně, ty ho můžeš porazit v jedné sezóně, ale z pěti sezónu on čtyřikrát vyhraje. Pôsobí na teba toto koncepčně? Vzhledem na to, čo povedal Ljubo, že i šumy o tom, že by vlastně v januári mali přijít ďalšie posily. Mm. Lebo už keď teraz sa hovorí o tom, že by v januári mal být káder mm. doplňovaný, obbeňovaný. To znamená, že ako keby aspoň na mě to tak působí, jako keby už ani teraz tým hráčom oni vlastně neverili. Mm -hmm. A to utratili opět připomínám no. tu miliardu, kterou nechceme počúvat teda, ale chápeš. Ale kory. takhle. A pokud ty nákoby budou pokračovat, tak je to za mě chaos. Mm -hmm. ale pokud to bude tak, že v létě přijde prostě jeden hráč, protože zjistí Jackson nedává goly, potřebuje nutně útočníka, protože zbytek týmu funguje To už se hovorí v januáři, že by mohl přijít Ivan Tony Ale to jo. se říkalo už v létě, kam, že už i početý no říkal, že bych chtěl no. a jako ještě jednoho útočníka, no. protože vlastně žádný tam další není že jo? No jasně, ale to to třeba není za mě žádný jako problém, pokud by v lednu přišel Ivan Tony ty vole, jako by, co je to za problém, pokud by to byl jediný prostě hráč, maximálně mm, Ale keď no 8 jasný, tak už přijde o hráčů, je tak už to bude působit další záležník za 100 milionů, tak je to prostě výsměch, že jo. Za, mě, za mě už... Uh, uh, už teďka, že tam mají tři hráče ve středu hřiště extrémně drahý, kterých asi nejsem jistý, jestli budou hrát pravidelně spolu, jako nemyslím si to upřímně, že by hráli všichni tři. Podle mě spíš, že by hrát Enzo, mm -hmm. Enzo Sky 7 prostě, ale nejsem si jistý, jak tam k ním chceš uh, nadspat ještě lávy, jo, vzhledem k tomu, No jako, já bych tomu je... uh, řekl no. věc, že se, my jsme se o tomhle bavili už několikrát, ale očividný no. je, že prostě nikdy nebudou asi všichni zdraví, když budu hrát v Chelsea. No tak to je jako, to je druhá <laughs> věc, no, tak jako, Takže... když na to takhle, tak samozřejmě je to velmi v pořádku. No. Jo, jakoby, že já to chápu, taky nevím vlastně, jestli ta idea je, Uh, vlastně toho Laviu nechápu vůbec. Vůbec nevím, proč ten L kluk přišel, L Lavia protože... úplně random. Protože Ugo prostě uh, zatím, co hrál, tak hrál velmi dobře a on i analyticky, statisticky je fakt identický minimálně tím, co zvládne Laviovi, plus je obrovský teda, takže možná nebude tak atletický, ale uh, stál taky 25 milionů a úplně v pohodě by to pokryl to místo toho Lavy, takže vlastně máme dva 19-letý kluky za skoro 90 mega, a uh, Nezabudeme na Santosa? Jasně, musíme. ale tím uh, chci říct, že musíš mít samozřejmě šířku, jak, jak je vidět, tak jediný, kde teď momentálně, nebo jediný. Uh, jakože v té záloze je, a mohlo by být, kam sáhnout, v té obraně teď možná taky, ale přesně to, co se. Uh, teď se říkalo, kde budou jako všichni hrát, tak třeba v létě, když se zašlo spekula o Vlaho Vlahovičovi, tak všichni Chelsea fanoušci říkali, máme Jacksona, na co by Vlahovič by nepřišel na lávku, Jackson prostě skvělej a tedy. A teď už by lidi jo, třeba dali na lavičku těch protože prostě se zjistilo, že když, a ty týmy moc dobře zjistili, že když si zaparkují 11 hráčů do svého vápna, tak asi Jackson prostě se může jít vyklouzat, protože Villarreal, nevím, nesledu v La Ligu, ale co jsem viděl jejich sestřihy, teda Jacksona, tak většinu gólů, nebo hodně gólů a šancí měl z protiútoku. Tam za prvý v Chelsea ho tam nikdo nenahraje mu tam skoro, protože prostě ty hráči nevím, asi to nechtějí udělat, nebo to mají zakázaný můj čtvrtýho trenéra v řadě a za druhý ty týmy nám to ani nechtějí dovolit. Takže uh, to je prostě jakoby ta smůla, že buď ty hráče budeš mít a budeš mít ty příjemné starosti, jako má třeba Guardiola, že nevíš, jestli si dáš kovačiče, teď třeba si tam dáš třeba Junese, nebo jestli KDB ho stáhneš dolů, anebo ty hráče mít nebudeš a seš prdeli, že jo? A máš prostě na lavičce děcka. Jo, a to je jenom hmm. jako říkám, že že vlastně o, taky nevím, jak chtějí se skládat tu zálohu, ale očividně asi se počítá s tím, že prostě nebudou všichni redy. Ale kdyby měl být jakoby další rok prostě bez nějakých aspoň o, jako konferenčních pohárů, konferenční ligy, tak vlastně ta záloha je předimenzovaná. Že? Ale jako, když dělá, že se počítá s tím, že nebudou šetřit lidi, tak. Vlastně jsme možno potom při té myšlienke, že vlastně jako keby tam ani potom nebyla tužba jako ty zranění obmedzit. No, to keby... myslím jako tady od sebe, že málo kdy jsou všichni zdraví. No, ja, ja, Já chápem, ale to jen tak vravím, že keď toto má být důvod, že kdy budou všichni zdraví, tak to ako keby tak působí, že že ani, ani se s tím nechystá nic no. No, tak... Ale to je len taký, tak, taká poznámka. Jinak vzpomínali si už toho Jacksona v té príprave, tak já ja tam vždycky dávám ten tvůj příklad, že Andreas Pereira, že prostě brazilský pírlo v příprave a víme, jak to vyzeralo vždycky v Premier League, keď dostal šancu v Manchester United. A právě k té príprave jsem se chtěl dostať, lebo ta na mě působila, aspoň čo tak pravidelně, čo jsem infiltrovaný v skupinách Chelsea, čo jsem čítal na internete. tak celkom to vyzeralo tak pozitivně, ne? Ľubo? Já jsem přípravu Chelsea, nesledoval, se to baví, komentáre A tu náladu. Te, Promiň, já jsem teď čet čet uh, Jako přípravu se ptáš, že hmm, že teď. Že příprava působila tak pozitivně? Příprava, příprava byla dobrá. On Tomu se k tomu vyjadřovalo i několik jako lidí z klubu, že prostě to bylo, vymont, nebo bylo to namontovaný project snad tak, aby hrál s kunkem. Jo? Vlastně celý ten útok byl udělaný tak, kde to pojítko, hlavní ten hráč byl pochopitelně k kunku. Bohužel se ukázalo, že asi plán B úplně jakoby neproběh, ale já zase bych neřekl, že Jackson, u nás třeba takový byl Bark, my jsme mu říkali Zidane, <laughs> Vy jste měli Perla, my jsme měli Zidana Barkleyho, který v přípravě byl nejlepší na hřišti a potom, když dostal šanci, tak to byste ho jakoby zabili. A uh, nicméně ten Jackson jako není to, že by on úplně odešel, ale prostě mu podle mě, jak si za prvý si nemá s kým pomoct, protože máme vepředu, i když jsme hráli nějaký takový ten moderní hybrid, tak prostě vepředu má Sterlinga a potom hráče, co jsou buď wingbeci, nebo tam je Chilwell, anebo tam prostě má Enza, což nejsou útočníci ani jeden, anebo a druhá věc je, že prostě se asi nehodí do toho úplně stylu, co proti němu teď nastoupili. my jsme to řešili i s Johnem na podcastu, že Nejdřív na něm vysejí stopeři bez Hemu, potom na něj vysejí stopeři v Nottinghamu, kde mimochodem ale stejně mohl dát góla, tak to je prostě jeho chyba, že netrefí prázdnou bránu. Ale no, to jsou takové faktory, že on jako herně nevypadá špatně, ale ty góly prostě do těch 100% šancí se tolik nedostává. Ale no, další věc je, že on prostě hraje furt a podle mě už je vidět na těch posledních zápasech, že těch. 10, 15 posledních minut plus to velký nastavení už jako nemůže. A to samozřejmě v Premier League to nemá šanci potom na ty velký stopery těch klubů, takže zase bych ho úplně nehanil, jakože je špatný, spíš prostě se mu sešlo takový blbý období třeba, až bude ten těžký los a i my se dostaneme víc do otevřený obrany, tak to bude lepší. No. Jako třeba proti Liverpoolu byl p fantastický. Mhm mm Luky, okay, už, jsme sme trošku rozobrali tie dôvody, že prečo podle nás to teda takto vyzerá v Chelsea, ty si spomínal hneď v úvode tie zranenia, ale máš tam ešte nejaký iný dôvod, že prečo si myslíš, alebo čo všetko podľa teba stojí za tým, že Chelsea aktuálně tam, kde je. Lebo tým chcem vlastne trošku je premostiť k tomu, že vidíme tu potom, samozřejmě každý klub má iné problémy, každý klub je v inom rozpoložení, ale keď sa pozrieme napríklad na tú aktuálnu situáciu, Například Tottenham. Vím, že tam nedošlo až také revoluci, ale predsa len přišel úplně diametrálně jiný manažer, aký tam boli poslední mm -hmm. traja. Přišli tam takyž noví hráči, nehoberac o tom, že například odišiel Harry mm -hmm. Kane. Obrovské meno hráč, který, my si ho rozprávali, že odíde Kane a že to může být katastrofa. A vidíme, že ta nálada v týme je úplně iná. Samozřejmě Spurs nemají zranění, ale predsa len je to v úvodzovkách stále iba Spurs, sorry za to. A vidíme úplně iná nálada A tiž mají nového manažéra. A je to úplně iné. Potom máme například Brighton, to je specifický případ, ale tiž ztratili svojich najlepších hráčov Šli právě do Chelsea veňaz z nich aspoň, alebo aspoň ten Kajsedo Tak rýchlo prebehnem A tiež nálada je úplně iná. Jako dobré, tí nemenili manažéra, ale chápeš, že ten, ten point, že proč to jedno musí dokáže zvládnout, ako to zvládám také aspoň v úvodě, a potom Chelsea ne. Je to všetko fakt iba o zraněních? Ne, nemyslím si, že je to o zraních, ale zároveň potřeší trochu jako štěstivý, že podle mě tohle se bude dát víc hodnotit třeba za půl roku, že podle mě po pěti zápasech nemůžeš říct, že jedno bylo dobré rozhodnutí, druhé bylo špatné rozhodnutí. Další věc když ztratíš body v Tottenhamu, tak to prostě v úvozovkách já se omlouvám všem fanouškům, ale jako nikoho kromě fanoušků Tottenhamu to nezajímá. Mm. Každému je jedno, že ztratí to, ne, jo, prostě však pohoda. a nemáš tam žádný tlak. Ale oni právě, že nestrácíš. Já, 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 já vím, to ale, ale... Zaprývá, že. tě si nějakým procesem a ten úvod a ten hlavně herný mm. prejav, o kterém už rozprával Lubo, je někde úplně. Jo, to, to je určitě a pravda. To můžeme rozprávat o Chelsea, to můžeme rozprávat o United, mm. uh, že prostě vidíme, že někdy nastane mm. změna, ale vidíš tam prostě nějaký pozitivní no efekt, vidíš tam hned například nějaké herné prvky, možno nějakou tu chemii mezi hráčmi, a potom tu máš také tým jako právě Chelsea, United, kde je to, je to nevidíš. A tak v United to taky viděl minulý rok. Bo za mě vidět velký progres. Uh, ale akorát je to prostě letos horší, že jo. A, a, ale jako krátká jednoduchá odpověď je za mě prostě to očekávání. No. Víš, že v Tottenhamu máš prostě volné nohy. Nemusíš být ve stresu, když jeden, dva zápasy nedáš gola v Chelsea a je to prostě mm -hmm. úplně něco jiného. Víš, že to o to očekávání... Takže je to o psychiky, já si myslím, je to o že jo, no, že to je hodně spojený jakoby, s psychikou. Mm -hmm. A keby máš ještě možná nějaké další důvody vymenovat, že prečo, Jako v Chelsea je to hodně ovlivněné teda... tím, že fakt přišlo neuvěřitelně moc hráčů. To je za mě jako ta největší věc. Že to, to je prakticky, kdyby jsi si, si složil úplně nový tým. Víš, kdyby tam neměl. Takže musíme čekat. Za mě, jo, za mě, jako po pěti zápasech, když ti přijde 20 hráčů, tak nemůžeš čekat žádný zázrak. No, a ono. Lubo dokáže ještě vlastně fanoušek Chelsea po té jedné sezóně pod, vlastně že pod Potterom a když tam je teda angažma Lamparda, akceptovat, že vlastně máme tu další nějakou přechodovou sezónu, že dokáže to fanoušek Chelsea jakože ešte zniez, protože vždycky jsme riešili práve v podcastoch, že no, že Chelsea to nie je tým, ktorý, alebo fanúšik Chelsea, že nedokáže akceptovat nějakou koncepciu alebo prechod na koncepciu. Teraz budeme mať už druhý rok, který máme vlastne dávať Chelsea čas. Tak dokáže toto fanúšik Chelsea, nehovorím, že ty, ale ako tak všeobecně, hmm. ta nálada dokáže být ešte stále taká, že no OK, veď máme mladé mústvo, zmenili jsme hráčov, hmm že dokáže na to ještě fanoušek Chelsea takto pozerať? No, já bych se jenom vrátil k tomu to ten rychle. Mně se líbí, jak hrajou. Každopádně jsem viděl jejich zápas proti Fulemu v Carabao Cupu, kde, uh, kde prostě mu uh, Ange prorotoval trošku a hráli šíleně, fakt šíleně. Jako to, to absolutně nemělo to, co má to ten v té plné sestavě, takže i když jsem říkal, jako, že se na ty zranění nevymlouvám, což jako, samozřejmě platí, protože si to ten klub má řešit, tak kdyby jsme vzali 12 prostě uh, hráčů z Tottenhamu, tak uh, by mě zajímalo, jak by, jak by prostě vypadala ta jejich hra, a jak, aby se po pěti kolech mohli vlastně porovnávat trenéři. A pak vlastně souhlasí to, co říkal Luky, že vy, vypadli vlastně z Carabao Cupu a, a člověk si to ani nevšimne. Jo? Takže uh, <těk> oni v tomhle mají prostě výhodu. Možná si můžou pracovat trochu klidněji, což samozřejmě nebere, ale tu pozitivní práci, co tam předvádí ten Ange, nechci říkat to jeho druhý jméno, mně se jako líbí, jak hrajou. Mrzí mě, že třeba Medizona prostě jsme neskusili my, i když by se zase dalo říct, že by se blokoval s Kunkuem, ale prostě výsledek je takový, že není ani jeden, nebo Kunku není a Uh, možná by si na tom... Hrál enkunku v přípravě a i zleva vynikal, jo, on co? Aspoň, co jsem i nahoře, i pod Jacksonem, potom i zleva. Vlastně tam ta jeho pozice asi nebyla úplně určená, ale myslím si, že by nastupoval zejména jako na té desítce, jo? takže uh, to jenom tak, hmm. jako jsem přemýšlel, že to je prostě hráč, který stal stejný prach jako Palmer nebo Madueke a to, co prostě ty Chelsea chybí, ty čísla u někoho, tak jako Madison by byl schopný uh, doručit. Každopádně ty se stalo na nějakou tu koncepční práci. Já si myslím, že pro fanoušky Chelsea je to samozřejmě těžký, protože 20 let jsme žili v něčem, nebo pod éry Abramoviče, ne všichni to zažili po od začátku, tak samozřejmě se pracovalo a fungovalo úplně jinak, což ale dlouhodobě, zejména v Anglii, jako by úspěch nepřineslo a neneslo to poslední sezony. Nicméně ono něco Jiného je říct jako přechodová fáze, nebo že si na něco počkat. Druhý je prostě ta katastrofa, která uh, celkově, když se ty výsledky vezmou, a teď mluvím čistě o výsledcích, protože nikoho nezajímá uh, předvedená hra vlastně v podstatě, určitě ne fanoušky většiny ostatních týmů, tak uh, mám pár zajímavých statistik, když jsem budu počítat ligu mistrů, uh, tak Chelsea soupeře z top 10, porazila naposled před 500 asi 12 dny a byl to vezhem. Uh, a před vezhem to byl Tottenham, který ho porazil ještě Tuchl 2-0, to už bylo nějakých 600 dní, takže to je uh, skoro dva roky. A od začátku... To je to legendárné podání růb? Ne, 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 to ne, je, jak tam dával gol z dálky. Uh, ten Wingle to byla ta série, jak jsme měli asi šest výher za sebou, na to trnhme oni nedali ani gol. Uh, to mm -hmm. byly takové ty drezy, tak, jak jsme měli ty šachovnicový s těma žlutejma pruhama. Aha, OK. No jasná, nebo vlastně ta ruka jo, to byla před okay. A, takže to je jedna statistika. Druhá statistika je, že v roce 2023 ta vlka Premier League, tak je Chelsea na 19. místě. A pod ní je, myslím si, jenom Everton. A dva body nad Chelsea je Teď nevím, nevím kdo už, takže to je strašný a to prostě si klub jako Chelsea nemůže dovolit a i když si schová samozřejmě všechny ty mínusy a plusy, co se s obměnou vlastně celého kádru sebou nosej, tak... Není prostě možný mít takovýhle výsledky jako Chelsea, to ty lidi přestane bavit. Ten klub samozřejmě bude pod palbou obrovského tlaku ze strany fanoušků, samozřejmě médií, kde Chelsea populární není, nebyla a ne, ani nebude. A, a Takže s tím se prostě musí něco změnit, nebo lidi tomu přestanou věřit. Nejde prostě to dělat rok, jo, ta přestavba. Uh, nebo možná ten rok jo, ale už teď určitě lidi čekají nějaký výsledky. A uh, uh, to se zatím prostě neděje a lidi už přestává zajímat, že to třeba vypadá dobře a tak dále. Uh, takže prostě další přechodná fáze už jako nastat nemůže. Už se musí začít uh, něco dít na tom hřišti, zejména v té tabulce. Luky, okay. uh, Lubo povedala právě, že se musí začít něco dělat, že prostě nemůže tu být nějaká jako dlhodobo nějaká, že prechodová fáza a tak ďalej. Uh, hovoril potom o tom tlaku médií. Tak potom na druhé straně můžeme sami povedať, že se Chelsea do tej situace, dostala opět sama, lebo začala kupovat tých mladých hráčov, nestavila vlastne na žiadnu skúsenosť, a teda nerátame uh, Silvu, Chilvela a Jamesa. Ku všetkej úcte James je stále zraněný, Chilvel uh, taktiež jednak behá niekde úplne inde a taktiež vieme, aké je to zdravie. Tak toto tým pádom môžeme hodiť, ale na vrub, nie? Protože asi vědí, že aký je fotbal, jaký je fotbal v no jasně, ale A... uh, já, já, jenom, já s tím, jako souhlasím s Lubem, že nemůže ta představa vypadat tak, jak vypadala teď, že prostě skončí 13. nebo ve finále za rok 23 jsou 19. Samozřejmě tímhle stylem ta přestavba nemůže vypadat, ale ve finále za mě ta přestavba se nebavím o nějakém roku, ale minimálně 2 tři roky ta přestavba probíhat bude. Ale v mých očích přestavba uh, znamená, že skončíš uh, okolo šestého místa. Že se stejně dostaneš hmm. prostě 6. maximálně 7. úplně max. Ale že se pohybuješ někde hmm. okolo top pětky. I když to třeba není Liga mistrů, takže se pohybuješ minimálně aspoň v těch pohárech. A za mě tahle přestavba jako letos určitě bude a myslím si, že i příští rok. Protože za mě i to, když bojuješ o Ligu mistrů, tak je za mě furt přestavba. Jakože... Furt, i když bojuješ, dejme tomu, že říkáš si, ty vole, to bychom mohli skončit čtvrtý, tak to přece není finální produkt Chelsea a nikdy nebude. To znamená, a tak že... tam je potom věc, že jakoby, my jsme vlastně museli nahradit jako přes 10 hráčů, kteří prostě chtěli odejít, nebo byli prodaný, že vlastně jako možná mi pomožte, ale nepamatuju si, aby nějaký takový velký klub jako na pozici Chelsea musel vyměnit za tak krátkou chvíli tolik jakoby hráčů, že jo. Ale to je hodně ovlivněný změnou managementu. To je podle mě, za Abramoviče by se tohle prostě nedělo tolik přestupu. A tím neříkám, že Abramovič lepší, tím jenom říkám, že se změní mají toho, to znamená, že se mění i hráči. jenom jako no takhle, jako samozřejmě, že bych chtěl být kolem čtvrtého místa, ale zase to jsou pak ty mínusy, že ti přijde skoro celý nový tým, víš, co, to je. Uh, ale je pravda, že těch peněz bylo tracených tolik, že se to jako nedá prostě akceptovat, že ten tým se pohybuje ve spodní desíce tabulky. No. Jo, jako s tím souhlasím. To je prostě druhá polovina tabulky, je jako naprostá ostuda. To je jako... A má tento tým vlastně při tom věkovém vlastně na Jasně, že jo, kámo. Tak jako, jako, že určitě má na první polovinu tabulky. <laughs> Jsem se jako jistý. No to jasné, ale má v dnešní Premier League tento tento káde, který je aktuálně vyskladaný, možná i při plnom zložení, ale vlastně při těch a neskúsenostiach na to, aby dokázali konkurovat, nechcem se United, ale někde okolo toho šiestého miesta, kde se bude pohybovat zřejmě právě United, Newcastle, Brighton, má vlastně to tým po té miliardě a s tým vekovým průměrem, s tými zkoušenostemi vůbec šancu konkurovat týmto tým? Já věřím tomu, že skončí top 7 Chelsea. Takže odpovědi hmm. na to asi. je to, se Takže odpovědi asi, že jo. A vlastně i před sezónou jsem se vsázol, hmm. že, nebo jsme máme spolu sázku, že skončí výše jak Newcastle. Takže jako. Hmm. Jo, tomu? jo, neměnil bych tu sázku pořád. Samozřejmě jsem v horších podmínkách, hmm. ale já si fakt myslím, že, že, ty, hráči, že ty hráči jsou prostě dobrý plus Enkunku, že jo, až se vrátí, tak taky to není hráč který je jako normálně nějak zraněný extra, že jo. Takže, mm. takže myslím si, myslím si, že jo, plus těch změn bylo fakt hrozně moc, proto nechci dělat závěr po pěti zápasech, no. Samozřejmě, když se tohle bude dít mm. ledu, Inak, tak je to úplně jiná, jako jiná písnička, že jo. Jinak mm. právě ještě chcem, uh, to Lubo píše právě teraz, ještě no, dokáže komunikovat s uh, naším hejčetom a právě tam je dobrá poznámka že na jedné straně hovorím, já alebo kladem otázky o tom veku a o těch rozdílích, že to vlastně ten vek vlastně nakúpila Chelsea, tých hráčů za ten, akože tých tak mladých hráčů. Tak na jedné straně to nemůže být nějaký jako protiargument. Na druhé straně ůbec správně napísal, že celkovo se zmenila aj ta vlastně yes. finančná politika týmu a že na druhé straně ty nemůžeš očekávat, že ti prídu hrať hráči za 100 tisíc, Vieme že Chelsea bol ponuknutý Brozovič hmm. napríklad. Ty se nemůžete za 100 tisíc. Ale víš Ferrati, co, to jsou a v Katare, ale... Alebo v Saudské Arabii prostě 60 milionů, nebo koliko dostali, nevím, koliko dostali. Víc, tak to je potom víc, za druhá věc. Jako, kdyby přišli tyhle ty hráči, tak já bych tady teď seděl a řekl bych, že absolutně nemá ponětí, co se v tom klubu děje a řekl bych, že to je chaos. Protože ty nakoupíš hráče, nějaký potenciální talenty, potom hráče, který už v mladém věku jsou považovaný za jedny z těch lepších, ale pak ti přijde Brozovič s Veratim do zálohy, kde máš už tolik záložníků. Oba dva mají historicky problémy se životosprávou, oba dva měli problémy se zraněním a oba dva brali určitě velký prachy, minimálně Veraty, Brozovič, nemám představu, kolik mohl brát v Itálii, tam se ale skoro nedaní, takže, nebo nedaní se jako v Anglii, takže nějakých šest hrubo mám myslím. No, tak to je 12 čistým v Anglii, tak to určitě na to by si nesáhnul, minimálně ne, ne v Chelsea. Jo? Takže tyhle dva hráči, kdyby sem přišli, tak já bych řekl, jako složil bych věci a řekl bych, hoši, tak vy, jako jste extrémně mimo, tady nám prostě rok něco krmíte, všechny hráči, co nepodávali výkony a byli na velkých platech, šli pryč, kromě Sterlinga. Teď prostě je to údajně založený tak, že mají nějaký základy a potom mají velký bonusy a samozřejmě, když se kvalifikují do evropských pohárů a tam budou úspěšní, tak ty platy budou, uh, budou vysoký, ale kdyby prostě zašli chodit takovýhle hráči, který asi by nám třeba Brozovič dokázal pomoct, minimálně mentálně, je to jako zajímavý hráč, ale pak už by podle mě jak ta přechodová část, kdyby jsme to začali zase sypat těma let třicítkama nebo třicetiletýma hráčema, tak pro mě osobně by to ztratilo vlastně význam. Jo? A to se nebavíme o tom, že by ti přišel třeba na sezónu jako a, top, top, hráč. Jo? Třeba, že Kroos teď nehraje v Realu, takže by si ťuknul v Chelsea na jednu sezónu, pak by šel někam prostě do Německa zpátky. Jo? Příklad mě teď rychle napad, protože čuvím tady na Ligu mistrů, ale proč by si směl přivízt Veratyho s když tam máš prostě šest mladých záložníků? Mm -hmm. Takže... Takže tím pádem, co vlastně ostává fanoušikom Chelsea? Len verí tomu procesu a možno akceptovat, že ty hráči, kterých Chelsea přivedla, na to ještě nemají kvalitu? Že prostě třeba asi verit, no, já... že ty hráči jako budou lepší? Tak nezbývá, ale já nevím, jak moc... Tam je k tomu téma. Já nechápu tu věc, že se utratili opravdu stovky milionů do A týmu pro hráče, který teď jdou do A týmu a vlastně ten problém, který tu Chelsea provází dlouho, tak nebyl absolutně zaměřený. To znamená ty góly, ty hráči, kteří jsou schopní vymyslet z ničeho z něčeho něco, ty hráči, co sbírají asistence, třeba ten medicine by mi prostě dával smysl Uh, dávali by mi smysl i uh, jiní hráči. Uh, když si vezmu, že Mudrik stál, stál 60 mega, že Palmer stál 40, uh, samozřejmě k tomu nějaký bonusy u obou, uh, Madueke, stál skoro, Madueke stál, skoro ke 40, tak to už jsme přes 100 milionů a na trhu byli prostě hráči jako Barnes, který je určitě gólovější než všichni tři dohromady, pak byl na trhu třeba Diaby, který prostě šel do Aston Villa. Uh, což je velmi zajímavý přestup a ten hráč je supervej A uh, za mě prostě se mohlo zacílit víc na ty hráče, kteří jsou góloví a uh, pomohli by to tomu týmu prostě těma gólama víc uh, než ty, mladí mladý nadějní hráči, který prostě teď je vidět, že se nerozhodují úplně dobře. Což za mě je prostě největší chyba za, tyhle, za celý tyhle utracený miliony. Takže Uh -huh. To prostě nechápu a tomu nerozumím, protože nás to ubíjí a bohužel nás to bude ubíjet do té doby, než se vrátí Kunku nebo než se někdo zázračně nestane prostě nějakým frérem, což nevadí. Uh -huh. Prestup pak ještě zhodnotíme potom na hýru, ale uh, Luky, Nuka se mi potom otázka, že uh, tím pádom ten mix prestupu, který urobila Chelsea, uh, mladí hráči, se asi nejaví jako nejlepší volba. Uh -huh. No, přece když máš, je to tak do budoucna. Vím, že asi budou nějaké další príchody a tak, ale jak máš teraz mladý káder a nakup, dáš jim vlastně dlhoročné zmluvy, očekávám, že ty hráči tam asi budou dlho. Mm -hmm. Ale ty hráči vlastně i stárnou rovnako, ne? Jak to myslíš? Tak a kráte s některými hráčmi na 8 rokov, alebo 9 rokov. Vím, že veľa hráče se mm -hmm. obmení, ale ty hráči jako stárnou rovnako, tak potom nebude mít v Chelsea ten problém, že to bude ten káder starý. Samozřejmě, ak to vnímáme podle té šablony, že tento tým má být spolu dlouho. Mm, jasně, ale dlouho může znamenat 6 let, a za 6 let jim bude 27, no co 8. No, samozřejmě. Jako, oni jsou fakt jako extrémně mladí, ty hráči. Takže toho bych se vůbec nebál. Tam už pak potom právě můžou přijít do, doplnění stejně jako u, u City. Víš, že prostě každý rok mm -hmm. se ti vmění jeden, dva hráči. Takže to mm -hmm. podle mě jako není vůbec problém, že by, protože jim všem není stejně. Není to tak, že všichni, který by přišli, tak jim je 21 nebo 23. Víš, že oni jsou všichni obecně mladí, ale jedno moje 21, druhý je 23, druhý jako reálně asi nikdo, sor, reálně asi nikdo z nás nevčeká, že tam všichni zůstanou 8 let, víš co. No a to je další věc. No jasné. Nebo i těch 6 je hodně, jakože to by muselo fakt přijít brzo nějaký zajímavý období, kdy prostě ty jsi schopný mít uh, víc než třeba 15, 16 hodně kvalitních hráčů a, a jak se takže udržovat šťastný, což prostě dokážou třeba v City, že jo. A nebo v Reálu v takových těch klubech, kde i tak se ty hráči občas točejí, ale dokážou je potom dobře nahradit. Takže jako... Kdy si myslíte, že přijde s tímto kádrom taký ten výsledok, že prostě jo, uhráme Ligu majstrov? Fuh. Že kdy ty hráči nadobudnou tu úroveň? Za mě si to prostě může stát i letos, že jo? Kámo, tak ligu mistrů, to je Nemyslím nemysl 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 si, že se to stane, ale jako, počkej, ty jsi říkal vyhrát nebo skončit v TOP4? že jakože k len jo, k len se kvalifikovat. No tak to ať. se podle mě může stát prostě klidně i letos, že jo? Že vem si, jaký úvod měl prostě United minulý rok a nakonec skončili třetí. Jako já neříkám, že se to stane, uh -huh. ale za mě to není tak, že teďka prostě budou devátý, že to je úplně bez šance, protože oni prostě v lednu můžou být okolo sedmého, osmého místa Boom přijde útočník, budou mít hráče, který bude dávat goly, což prostě včas je dlouhodobý problém a může skončit úplně v pohodě čtvrtý, že všechny ty týmy tam budou mít problém. To, že se tomu teďka povedl úvod, tak to vůbec nemusí znamenat jako, že budou ex nějak extrémně dobrý jako v druhé polovině sezóny, že jo? Takže... Samozřejmě. Ale zase na druhé straně může to znamenat, že jako... Na jedné straně můžeme povedat, že se to ne, akože, může stát, že budu vysoko, na druhé straně můžeme povedat, že se to bude pokračovat. Robíme mm. podcast v úvodě sezóny, máme za sebou pár mm -hmm. zápasů. Může to jít s jedného no nebo je druhou značkou, ale to je, je to, tak, akože, no hej, to. Jakože... Ale, ale jako se ptal, kdy na to, je, jako maj a za mě je to potenciálně možný i letos, ale třeba příští rok podle mě už to je dost pravděpodobný. Mm -hmm. ty a ty nějaké očekávání, jednak možná od této sezóny, alebo Vlastně, kdy podle těba ten tým dosáhne ten, takový ten potenciál, že hrá na 4. místo? Za mě, jako jestli se letos neudělá žádný Evropský poháry, tak je to uh, no, sklamání určitě, ale ještě jsem hledal jiný slovíčko. Uh, průser? Asi jo, průser uh, a to se bavíme o 8. místě, myslím, že 5. flek už je do Ligi mistrů, protože příští rok by měla být ta nová, takže… Mm -hmm. Podle všetkého no. půjde peď ano. Tam myslím, takže to je samozřejmě kačlit. málo a už z toho důvodu, že Chelsea si prostě nemůže dovolit, uh, aby se dva roky stalo tohle. jo už jako Jenom z hlediska prostě toho, uh, kde ten klub byl celý rok a neříkám, že za dva roky, když budou mimo mimo poháry, tak, uh, tak, se z nich přestane, nebo že nebudou velký klub, ale uh, Všichni víme, jak, jak se bral Arsenal, když prostě nějakou dobu nebyli uh, úplně na špici, a to se klidně, klidně může prostě stát Chelsea. Že? Samozřejmě, ještě s tou historií z těch přestupů a teď, co se stalo, takže za mě to by byl průšvih. Hmm, reálně to vidím třeba na nějaký šestý místo, sedmý, ale je to prostě ten stejný odhad jako na začátku sezóny, kdy. Když věřím, že když se vrátí většina těch hráčů a nebudou se zraňovat furt dokola, tak ten tým má prostě daleko větší šanci urovat i ty zápasy, které teď se prostě nepovedly. Ale víc na vejš to zatím prostě nevidím, myslím si, že v tom útoku jsou pořád díry. Útoku mm -hmm. se dostaneme a já zase ten přestup, tak jako celkovo za chvíličku. nebo <laughs> ještě taková posledná otázka nebo poslední dvě otázky na těba, že... A je tvoje aktuálně fanoušikovské rozpoložení, jsme o tom už trošku kecali v úvodě, vlastně v té neverejné části, když vždycky tak začínáme. A potom možno tě považujem za takého toho lídra tej československej československé skupiny fanoušikovské, tak máš možno nějaký odkaz, že pro těch fanoušiků Chelsea, no. že ako to možno znášet, jako to vydržet toto také, to, kritické období. no, doporuču lidem nečíst tolik sociální sítě, jako jsem, uh, jako jsem to udělala já, protože komunita Chelsea je opravdu velmi toxická a strašně jako interaktivní, že nejdřív je to extrémně dobrý, potom je to zase šílený a doporučil bych jim, aby nevymýšleli <laughs> bláznoství, jako když já jsem dělal příspěvek a lidi mi tam zašli psát, že jsme měli přivýstřeba třeba Ronalda a Messiho a takovéhle věci takže uh, asi by si měli uh, lidi uvědomit, že prostě Chelsea uh, teď rozjela jinou fázi, má jinou platovou politiku, snažila se stabilizovat ten klub v tomhle směru, kdy třeba ty hráči, co odešli, tak uh, Chelsea vlastně se zbavila 120 milionů liber ročně na platech a um, asi prostě počkat a doufat, že uh, začnou být výsledky. No. Nic si měla nezbejvá. Mm -hmm. A tvoje aktuální fanuškost? Ale moje rozpoložení je takový, že jsem vypnul zápas uh, s Bormusem uh, v půlce. Uh, ne kvůli tomu, že bych nefandil, ale protože jsem věděl, že to bude buď 0-0 nebo 1-0. A. Uh, no a jinak prostě, um, nevím, ani no. Loňská sezona mě jako dost vyčerpala psychicky. Letos jsem dostal trošku naději a teď je to takový... Jako není to úplně, že bychom byli v nějaký slepý uličce, ale prostě chybí tomu samozřejmě ty bodové zisky. No. Takže... Takže moje rozpoložení je takový, že už to dlouho nevydržím asi. <laughs> a už nejsem ani naštvaný, ale spíš jako zklamaný a frustrovaný. A potom, když si člověk čte všechny ty názory těch lidí, kteří tomu buď nerozumějí, uh, anebo. A nebo prostě. Ale to asi fanoušková Ale, ale zvětšen, i třeba naší naši fanoušci. Na tak pozeraj, tak... Takže to pak je samozřejmě vysilující. Mm. No. Třeba jako tady Rado s Řehořem Samsou vůbec neví, kolik stal Mudrik, ale o mě. Takže třeba takový lidi bych vůbec nevnímal, protože tomu nerozumějí. Čau kluci. <laughs> Luky by jinak o této frustraci asi uh, je veděl rozprávať. On to akurát chudák velmi uh, tragicky prežívá. <laughs> potom ten fotbal začne úplně ignorovat. Potom ho chudáci z United nečele s Kasemínom tak navnadí a potom opět dostane zľava zprava facku. Jo, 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 je to tak, je to tak, no. Já to mám lepší, alebo já se navnadím, ale keď se přesně darí, tak já jsem úplně <laughs> No já právě uh, taky, akorát na to nesmím koukat. <laughs> takže nejsi včela, nebo jo? No jasně, no, no to já ne. A tak ty a. jsi takový víc, jakože klidnější, já jsem mu to jako, jako, jako je emotivnější, že jo. Mm. Takže, no, takže, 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 tak, no, jakože prostě za mě. Já a, jako takhle, teď už jsem podle mě v dobrý fázi. Já jsem totiž šel do sezony s dobrým očekáváním, očekával jsem, že se to zlepší. Teď jsem v očekávání, že už mi je to jedno. Což je dobrý, že se na to jako můžu koukat a a vlastně mě to tolik jako nesere, ale to znamená, že to vlastně jako ignoru. On <laughs> se vedavý, kolko vydrží vlastně Luky dneska pro nás a pozerať uh, na Hero Hero vlastně streamujeme Bayern <laughs> United, tak jsem vedavý, že kolko vydrží. Uvidíme, musí mít brzo spát, takže... <laughs> uvidíme. Už to, vy, už to vyhaduje vlastně na spánok, já ja typujem tak 40... No, oh, polčas, povím. Mm. Uvidíme. Takže tak. Yes. Dáme vám vědět v pondělok rozkecáno budeme vůbec <laughs> streamovat live, bude aj ďalší další týmový podcast, že kolko Luky vydržal. Mm. No a přesuváme se na herovky, yes. ne? Děkujeme všem, kdo jste koukali. My jdeme na hero a pokračujeme témata o Chelsea, takže máte se určitě co těšit. Držte za náma. Já vám dodám, jaké ty témy jsou. Pozřeme se blíče na prestupák, pozřeme se právě na ty odchody, ktorých bylo hrozně veľa. A vlastně zhodnotíme si přestupák, lebo opět použijem to slovičko jedna miliarda a vlastně my jsme tak nenápadně v pozadí toho podcastu řešili, že člověk si povie miliarda a potom vidíme Chelsea, která si vytváří strašně veľa šanci, ale vlastně nedává góly a není to problém iba tohto leta, alebo tejto sezóny, ale je to problém dlhodobo. Tak vlastně, že či môžeme vlastně, či investovaná miliarda vlastně stačila. A asi teda ne. Takže budeme se bavit primárně, jak už to vyplývá o útočníkovi. Takže asi tak. Yes, yes. Takže jdeme na hero a vidíme se tam. Ahoj.